jsem se chtěl nasrat, že 10 roků po těžbě tady zůstal nějaký bordel, ale právě naopak mě to potěšilo, že si tady někdo schovává pro zvěř na zimu nějaký věci. Jinak, teď jsem teda nad Jasenkou, nad svým rodným domovem. Moje hanba je, že jsem tady opravdu skoro těch 7-10 let nebyl. Strašně se to tu změnilo. Je tady údolí, který já si pamatuju jako četinu. Naprosto vykácený. Nebylo tam nic. Ani malý stromky. Mohlo to vypadat celý nějak takhle. Jo. To naštěstí není ono. To údolí teď vypadá takhle krásně. Takhle krásně zarostlý. Procházel jsem tam lesní cestičkou. Místo holeně už je tam lesní cestička. Pak si to ukážem. Moc pěkně to osadili chlapci. Sice vyžínání trošku pošidili, ale aspoň je takový přírodnější. Další obrovskou výhodu, co mají ty mladí dneska, i v tom sídlišti, se říká, že není. Krásná divočina. Je lesík. Nebo něco níž houštiny. Tady louka taková pěkná, vylemovaná lesíkem. Jsou tady sice nějaký dráty, asi tam někdo chová užitkovej dobytek, nějaký kravky nebo něco, nebo koníky. Jo. Ale je to prostě furt, co by kamenem dohodil, se takhle podíváte, od civilizace. Jo. Vylezete si prostě 5, 10, kdyby 15 minut chůze nad nějaký sídliště, třeba tady u nás nad Jasenku, a máte takhle krásně k dispozici celý les. Jsou tam ještě nějaký pozůstatky těžby, nějaký skácený stromy, tady nějaký rozježděný, no to ještě asi neskončilo, oni tady příležitostně si přijedou něco popílit, že jo. Ale ta velká průmyslová těžba celková už tu není. Jo, takže začíná to tu zase zarůstat. Pěkný to je, nějaký bunkry už tam děcka mají, nějaký ohniště jsem po cestě viděl. Tak uvidíme, co dál, no. Akorát mě mrzí teda ta studánka, že ji tam tak zprasili dole. A ten koňský přejezd taky moc nevyšel. No však to vám ještě ukážu, jak půjdu naspátek. Pokusím se jít tam, nebo musím tam sejdout z druhé strany speciálně a ukážu vám to. Tady lens je krásně vidět. Cestička. Jak to kluci stahovali. Dřevo koníkama. Jo, zhora. Z prvního těžebního místa. Pak je zdola z druhého těžebního místa. A pak z té louky, na kterou jsme se dívali, která je tamhle teďka za stromkama už, tak pěkně přijel harvester. Naložili si to bez problému. Ještě nějaký padlý kmeny jsou tady k vidění. Uvidíme. Ještě si vyjdeme výš podívat se. Uvidíme, co nám to řekne. Jsou vidět ty podkorový místa, kde čistili ty kmeny. Jo, to už je léta letoucí po té těžbě. Tady zase můžem vidět tu krásnou novosadbu. Ty malý stromky potom, co tady vytepali ti prasáci, tak tady mladá osádka. Už porostla. Tak snad ji nevytepou dřív,
Nech si pod ní další generace pohraje. Tak jako mi pod tou první. Hej. Je další pěkný příklad toho, jak krásně vidět, jak to vypadat nemá. No jo, to vypalování za sucha po těžbě.